Kouzelný svět rostlin chrání tajemství věčné krásy. Díky dlouhým výzkumům a díky snaze o dokonalost se vědcům podařilo objevit toto tajemství a použít ve výrobě kolekce nejjemnějších výrobků v péči o pleť. Výsledkem jejich výzkumu se stalo ideálem ve své harmonii spojení moderních věd a medicínských poznatků. Každý výrobek byl sestaven s ustavičným dohledem specialistů. Každý z těchto výrobků má omlazující vlastnosti a navrací přírodní krásu. Speciální aktivní složky z kolekce péče o pleť Madame Lambré, kouzelná síla, která je skryta v přírodní čistotě, přináší tajemství věčné krásy každé ženě. Elixíry Madame Lambré dovolují každé ženě být stále mladá. Kolekce prostředků v péči o pleť, která nebyla ještě nikdy tak dokonalá, je elegantně zdobena v okouzlujícím stylu secese. Harmonický ke každé ženské duši, každý prostředek Madame Lambré se stává skutečným výtvarným dílem. Představujeme vám 3 unikátní řady výrobků v péči o pleť. Time Core, Silk Charm, Aquatic, inspirované krásou přírody a vyvinuty s láskou dokonalosti.